Hold up. Zdarec všichni, dnes je 24. července a svůj svátek slaví Kristýna. Takže všem Kristýnám, týnkám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Vladimír, takže všem Vladimírům, Mírům, Vládinům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například bývalý tenista a trenér Jaroslav Navrátil, nebo také americká herečka Elizabeth Moss, a nebo také americká herečka a zpěvačka Jennifer Lopez. Takže i jim dodatečně všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem českým Kristýnám a slovenským Vladimírům a zítra se budu těšit u dalšího videa. Zdarec!